Ahoj děti, podíváme se na stranu 27. Je opět nadepsána pamětné sčítání a očítání. Přečteme si úvodní žlutý rámeček. Při pamětném sčítání vyšších čísel může každému vyhovovat jiný postup. Není důležité, jaký postup při výpočtu zvolíme, ale to, aby byl výsledek správný. Pojďme se podívat na další žlutý rámeček, kde si představíme, co bychom pamětně mohli sčítat a odčítat. Vidím zde příklad 2002 plus 3004. Jak ho pamětně zvládnu? První způsob. Rozdělím si sčítanec ten první na tisíce a jednotky, druhý také, a potom zvlášť sečtu tisíce dva tisíce plus tři tisíce rovná se 5000, zvlášť sečtu jednotky 2 plus 4 rovná se 6. A tyto součty dám dohromady a mám výsledek 5000 plus 6 rovná se 5006, ale máme zde ještě další způsob výpočtu. Prvního sčítance nechám být ale druhý rozdělím na tisíce a jednotky a postupně budu přičítat 2002 plus 3000 rovná se 5002 plus 4 rovná se 5006. Došel jsem ke stejnému výsledku a záleží na vás, který způsob si vyberete. Podíváme se na odčítání, zde je to podobné. Takže příklad 5006 minus 3004 menšenec rozložen na tisíce a jednotky, menšitel také, zvlášť odečteny tisíce, pět tisíc minus tři tisíce rovná se 2000, tisíce, zvlášť odečteny jednotky, šest minus čtyři rovná se 2. a teď, to, teď tyto rozdíly jsou sečteny, 2000 tisíce plus dva rovná se 2002, dva tisíce dva. a nebo druhý způsob, menšenec je ponechán, a menšíte rozložen v našem případě na tisíce a jednotky, a postupně odčítáme. 5600 minus 3000 rovná se 2006 minus 4, 2002. Stejné výsledky záleží na vás, jaký postup si vyberete, a vyzkoušíme si to i hned v prvním cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. To si tady dám do kroužku, abych na to nezapomněl. Tak, a teďka bych rád vyzkoušel oba dva způsoby. Tak, sloupeček A je na sčítání. Takže nejdřív ten, co se zvlášť počítá s tisíci, a potom s jednotkami. Takže nejdříve si sečtu tisíce. Tři tisíce plus dva tisíce rovná se pět tisíc. A k tomu dám ty jednotky. 3 plus 2 rovná se 5, takže výsledek 5. Tak a nyní zkusím ten druhý způsob. Nechám prvního sčítance a postupně přičtu tisíce, takže 4003 plus 4000 rovná se 3... Plus 4 rovná se 8007. Tak a stejně zkusím u odčítání použít oba dva způsoby. Takže 6007 minus 4005, 6000 minus 4000, to jsou 2000. A k tomu potom ještě přidám rozdíl těch jednotek. 7 minus 5 rovná se 2, takže to je 2002. A tady zkusím postupně menšenec nechám a menší postupně odečtu. 7006 minus 2000, to se rovná 5006 a ještě minus 3, 500. Tři. Tak, teďka si tohleto odstraním a tady jsem si zakrouškoval zkoušky správnosti. Tak, zkouška správnosti ke sčítání je odčítání, když to otečtu odzadu 5005 minus 2002, zkusím to v hlavě, minus 3005 minus 2303. Ano, počítal jsem správně správně, teď si to ještě ukážu u Bčka, u odčítání, zkouška správnosti je sčítání, takže odzadu sečtu 2002 plus 4005 plus 4000 je 6002 plus 5 je 6007. Ano, vypočítal jsem to správně, no a teďka ten zbytek už záleží na vás. Vemte si tušku papír, vypočítejte zbývající příklady a já vám za chviličku, když si přerušíte video, ukážu řešení. Tak, pustili jste si opět video a já ukážu řešení. Nejdřív si zkontroluji to svoje, to mám správně, tak a vy se podívejte na výsledky dalších uh, příkladů. Zkusili jste si jenom jeden způsob, nebo jste si zkusili oba dva způsoby? No možná, že v následujících cvičeních budeme pokračovat s ještě náročnějšími příklady, tak si zkuste pro zajímavost ještě třeba ten druhý způsob, který jste teďka nepoužili. Třeba vám bude taky vyhovovat.